Krásný den! Turistická oblast Lužické hory. Tady se nikdo takhle nestratí. Byť až sem sahá výběžek pověstného bermudského trojúhelníku, místního s vlasteneckým nádechem. Trojúhelníku Česká lípa, Stará lípa a Krásná lípa. Na tomhle místě bude uspokojen každý cyklotulák. Abychom se nestratili v bermudském trojúhelníku, vytváříme organizovanou skupinu, tedy sdružení nejméně 3 osob, což dle trestního práva zvyšuje závažnost činu. Putování scenériemi vyladěnými partiemi výškou skromnými, za to rozkošnými Lužickými horami je mimořádně závažným počinem. Rozhodně nikoli trestu, ale chvályhodným. Vydáme se na cyklostezku Ploučnice, která má 3 etapy, ale my dneska zvládneme jenom 2. A to sice z Křižan do České Lípy. U nádraží stojí za zmínku to, že vlastně tady pořád ještě funkční ruční mechanismus, například stahování závor na vlakové trati. Šlapeme krajinou vklíněnou mezi Českosaské Švýcarsko a Jizerské hory s dominujícím Ještědem k Osečné. Ale ještě před jejími prvními domky odbočujeme k mateřskému zdroji řeky Ploučnice. Na moment se zastavujeme u Jenišovského mlýna. Jeho základy mají přes 400 let. Odtud stoupáme podél rekonstruovaného mlýnského náhonu k Jenišovskému rybníku. Hned vedle něho ze dna nenápadné tůňky vyvěrají neúnavné prameny, které nikdy nestrácejí sílu. Jsme u pramene řeky Ploučnice. Je to vlastně považováno za jedno z nejvydatnějších vůbec pramenů ve střední Evropě. Takže řeka Ploučnice začíná tady, kousek od Osečné až do Děčína, kde se vlévá do Labe, měří 105 km. Tady ta voda napájela několik vodních mlýnů a napájela i další provozy, které byly poháněny vodou. A možná stojí za zmínku, že nedaleko Osečné stojí lázně Kundratice, které vlastně leží i na té cyklostezce Ploučnice, nebo nedaleko cyklostezky Ploučnice. Provádíme předpisové čelem vzad a s kratkou podél pískovcových skal proti směru naučné stezky k pramenům Ploučnice, seznamující s místní faunou, florou i geologií, cílíme k nitru města Osečná. Zhruba po kilometru vpadáme ze zálohy do jeho ulic a pokračujeme k malebnému náměstí svatého Víta. Házíme očkem na chráněné památky, svatovícký kostel i barokní mariánský sloup a zase letíme ven, do okolních borových lesů s náletovými břízami. Na první pohled zdravým a osobitou krásou kypící příroda. Kdo by řekl, že zde pod povrchem dříme největší ložisková oblast se zásobami uranu v Čechách a že snahy o vytěžení v 60. letech minulého století vedly k zániku rekreace v této lokalitě. V současnosti vítězí rozum i srdce milovníků přírody. Úchvatné. Stolová hora Široký kámen z 90 milionů let starého kvádrového pískovce a vpravo od ní Jevín se zbytky stejnojmenného hradu ze 13. století. Pro líné je neviditelný a stále svým způsobem nedobytný. Kdo totiž chce zříceninu zarostlou chráněnými bučinami vidět, musí po svých zdolat 100 výškových metrů. Vlastně Lenoch má rovněž šanci, pokud se přemluví alespoň k ovládání dronu. Díky němu zahlédne jak zříceninu, tak i Hamerský rybník. Ten je opravdu rybníkem, přestože bývá častěji uváděn jako Hamerské jezero. Aby ne, vždyť patří k obci Hamer na jezeře. V minulém století ho poznamenala těžba uranu. Podobný osud měla sousední Stráž pod Ralskem. Kolébku má v údolí řeky Ploučnice pod Strážním hradem z 16. století. Na vrchu dnes zvaném Zámecký. Důkaz toho, že hrad Wartenberg byl přebudován na zámek. Zájemci o prohlídku pořídí lístky v turistickém informačním centru. Dáváme přednost exteriérům na břehu Ploučnice u atraktivní výzvy pro vodáky pekelného jícnu. Nacházíme se právě u takzvané průrvy Ploučnice, což je vlastně z předmu 15. a 16. století, částečně uměle vytvořený, řekněme, průplav skrz skálu. Sloužil dřív jako náhon pro Hamr a v současné době určitě, jak můžeme vidět i za námi, je populární mezi vodáky, protože projíždět tou průrvou a těmi skalními jeskyněmi je prostě zážitek. Do široka otevřený ďábelský chřtán, který si zahrál ve filmové pohádce Z pekla štěstí,
Vyplivuje vodáky přes jezírko do útlého koryta, odkud pádelníci pádlují k mohutnějším proudům, k obci Noviny pod Ralskem a pak dál řekou romantiků, jež servíruje 85 sjízdných kilometrů. Meandry Ploušnice, ryzí romantika. No a když jste novinář, sportovní novinář, který miluje vodu, tak si to klidně z Novin až sem do tábořiště Brenna dáte vodou ve stopách vodáků. Ale pochopitelně ty rozumnější cyklotuláci pojedou jako mý kolegové. Tak kolik jsi to měl po vodě? 28 kráků. No, tak mimo něco kratší, přes Mimoň po cyklostese nějakých 22. Ale jeli jsme taky přes vojenský prostor. A o to si přišel. Cyklostezka Ploušnice je jednou ze 4 páteřních tras v Ústeckém kraji. My nabíráme plánovaný západní kurz k České Lípě. Po hodině jízdy sundáváme nohy z plynu, pedálů u pomyslné jižní cyklobrány do města, pokřtěného šlechtickým rodem pánů z Lipé. Město Česká Lípa má krásné okolí a samozřejmě nabízí mimo jiné i cyklotrasy, cyklostezky. No a právě teď jste na jedné z nich, kdy vlastně překonáte tady Hlávku a vlastně můžete krásně pokračovat do Sosnoví a na naše nové koupaliště, takže myslím si, že je perfektní, ale říkám, město Česká Lípa má nabídku a nejenom cyklostezky a cyklotrasy, ale také single track. Sice není tak dlouhý jako v Novém Městě pod Smrkem, ale je to trasa 3 kilometry, je to jak pro děti, tak pro dospělé a vlastně nalézá se pod kopcem Špičák, takže je to v lese, je to na krásném místě. Takže ta nabídka tady si myslím, že je jednoznačně krásná. A o čem bych tady mohla říct ještě? Určitě Ploučnice. Je to řeka náročná, ale je krásná. No a taková neskiáda od roku 73. No co si přát víc? A pořád co tradici drží. A v letošním roce jsme v rámci městských slavností měli snad i 12 plavidel, takže se nám ta tradice zase začíná oživovat. Panuje nefalšovaný letní pařák. Proto neváháme a přijímáme pozvání paní starostky k návštěvě přírodního koupaliště Dubice. Osobně nás doprovází. Placený areál s koupalištěm, vodními atrakcemi, brouzdalištěm, tobogánem, sociálním zázemím a občerstvením pojme skoro 900 příchozích. Krom toho jsou u něj volně přístupné 3D bludiště a zázemí u písčité pláže a vyhlídkového mola. Je tu kemp, který může být takový centrum, odkud se dá pak případně vyrážet na další výlety, ať už pěšky nebo na kole. Lidi se to hodně pochvalují a myslím si, že to je taková naše dominanta. Jsme na to pyšní, protože vlastně po 30 letech jsme to dotáhli do konce, to koupaliště lidé tady chtěli dlouho a důležité je, že z toho chceme vybudovat spíš celoroční areál, aby to nesloužilo jenom v létě, ale opravdu po celý rok. Největším hitem Wakesport Parku jsou 4 vodní vleky s 11 překážkami. Provozovatelé areálu ve spolupráci s wakeboardisty pořádají o prázdninách příměstské tábory. Zdejší sportovci a sportovkyně na prknech tažení lanem vleku jsou úspěšní, zejména v mládežnických kategoriích. V portfoliu Rozálie Hodanové nechybí tituly z republikových šampionátů. Znáte ty chvíle po náročných dnech? Ovládá vás touha mít konečně klid jen sám pro sebe a na jazyk se vkrádá dejte mi všichni pokoj. Majitel penzionu mě vyslyšel, dal mi pokoj, moc pěkný. Rychle do koupelny, živými vodami vzkřísit tvář i tělo. Jenže o slovo se hlasitě hlásí a právem také žaludek. Tenhle problém vyřeším jedině přízeň. Přátelé, máme za sebou společnou velmi příjemnou cestu na kolech podél řeky Ploušnice. Od pramene až sem do České Lípy, přesněji do Staré Lípy. A to znamená, že jsme v polovině cesty téhle romantické řeky k Labi, do Děčína. Ale to si dáme až příště. Souhlasíte? Co říkáte? Jo, dobrou chuť. Děkuju. Zase někdy. Ahoj.